Rikošet je moderní indoorový sport podobný squashi. Kurt je menší a důležitým prvkem ve hře je snížený strop. Na rikošet se používají výhradně rikošetové rakety, které jsou oproti squashovým menší a lehčí. Obvyklá váha je kolem 130 gramů a rakety jsou tak velmi snadno ovladatelné. Celkově je hra velmi pestrá a rychlá. Tempo hry si však mohou hráči přizpůsobit. Rikošet si zahraje a užije i začátečník. Rikošet je promyšlený sport a skýtá mnoho herních variant. Specifikem je zabudovaná elektronika, která za hráče počítá body a hlídá auty na přední stěně. Rikošet byl vymyšlen tak, aby odstranil nedostatky ostatních raketových sportů a je určen pro každého a v každém věku. Na kurt hráči vstupují ve sportovním oblečení a v čistých sálových botách. Rikošetový míček je velikostí a perforací podobný golfovému, je však vyroben ze speciální bryže a vyrábí se ve třech variantách. Červený míček s největším odskokem je vhodný pro úplné začátečníky. Fialový míček se středním odskokem je určen pro mírně pokročilé hráče a nejpoužívanější šedivý míček, který má nejmenší odskok, je používán pokročilými a zkušenými hráči. Odskok především šedivého míčku se mírně zvyšuje po jeho zahřátí hrou či rozpinkáním. Častým nešvarem je odkládání osobních věcí do rohu kurtu či nevhodné oblečení či obutí. Při každé výměně se míček musí odrazit od přední stěny, na kterou může směřovat buď přímo nebo odrazem od bočních stěn či stropu, nikoli však od zadního skla. Míček se od čelní stěny musí odrazit v prostoru nad červenou čárou. Pokud míček směřuje na ni či pod ni, je to out, signalizovaný blikáním na displeji a pípáním elektroniky. Míček nesmí spadnout na podlahu více než jednou. Výměna začíná podáním z pravého či levého podávacího pole, ve kterém hráč musí pevně stát alespoň jednou nohou. Za lichého počtu bodů se podává z levé strany při sudém zprava. Podání vždy směřuje do pole pro příjem na opačné straně. Zápas v rikošetu se hraje obvykle na 3 vítězné sety. Pro vítězství v setu hráč musí získat minimálně 15 bodů. Poslední bod však ze svého podání. Při vyrovnaném setu platí, že hráč, který první dosáhne 21 bodů, vyhrává. Na kurtu může nastat situace, kdy jeden hráč druhému překáží, či mu brání v úderu. V soutěžních zápasech tyto situace rozhoduje rozhodčí. Při běžné hře se však hráči domluví, zda situaci vyřeší takzvaným letem, což znamená opakováním výměny, či stroukem, kdy omezovaný hráč získává bod ve svůj prospěch. Obecně platí, že pokud nemá hráč pro odehrání volnou minimálně polovinu přední stěny, hrozí zranění soupeře, či je míček zahrán takzvaně na sebe, jedná se o strouk. Let nastává při kontaktu hráčů, při omezení hráče, při úderu, který nehrozí zraněním proti hráče, nebo při omezení v cestě za míčkem. Přesné znění pravidel nalezneme na oficiálních stránkách České rikošetové asociace. Hráč může volit z několika typů úderů, kterými se snaží soupeře dostat co nejdále od výhodné pozice ve středu kurtu, čehož nejsnáze dosáhne cílením úderů do rohu. Lajna či long line je úder vedený rovně podél boční stěny kurtu a jedná se o základní, ale i jeden z nejúčinnějších úderů v rikošetu. Cross či úder křížem směřuje z jedné strany kurtu na druhou a nutí protihráče měnit směr pohybu. Boost je úder hraný o boční stěnu kurtu. Jedná se o účinný obranný úder, ale i boostem lze soupeře pěkně překvapit. Při zahrání stropu se k úderu využívá specifikum rikošetového kurtu – snížený strop. Jedná se o velmi účinný úder, který především nečekaně zkracuje hru. Kraťas či dropshot je úder, při kterém se zpomalí hra krátkým míčkem k čáře s co nejmenším odrazem. Volej, takzvaná hra z první, je úder, kdy hráč nečeká na dopad míčku o zem, ale zahraje ho hned po odrazu od přední stěny. Lob je méně používaný úder, kdy se hráč snaží z přední poloviny kurtu přehodit proti hráče tak, aby míček zapadl do zadního rohu kurtu. Podání v rikošetu nerozhoduje zápasy tak často jako v jiných sportech a spíše se jedná o uvedení míčku do hry. I tak se však může stát silnou zbraní, která pomůže hráči od začátku výměny diktovat tempo hry. Když míček z podání míří do spáry v poli pro příjem, lze na tento dopad jen velmi těžko reagovat. Je tak výhodné mířit svá podání právě do těchto míst.
Hráč by neměl umět pouze jeden druh podání, ale střídat jak zadní a přední čáře. Protihráče může zkusit překvapit i podáním do středu kurtu či odrazem od boční stěny. Každý hráč by měl znát základní pravidla a zákonitosti, které na kurtu platí. Cílem hráče je dostat se po odehrání míčku co nejrychleji zpět do středu kurtu a protihráče z něj naopak vystrnadit. Toho dosáhne tak, že své údery míří do předních či zadních rohů kurtu, nejlépe střídavě. Aby hráč zůstával co nejblíže strategickému středu, neměl by se přibližovat ke stěnám blíže než na délku paže a rakety. Velkou chybou je opírání či rozpláfnutí se o stěnu. Hráč by si měl nechat dostatek prostoru především na míčky u zadního skla, které se nejsnáze vybírají takzvaným boostem o boční stěnu. Při úderu do spáry míček výrazně mění dráhu odrazu a často ani nelze vybrat. Pro hráče je nejvýhodnější mířit své údery do spár a rohů kurtu. Pokud se hráč pohybuje mezi údery po špičkách, je lépe připraven na rychlé změny směru hry a může tak pohotově reagovat. Raketu na rikošet uchopíme na samém konci tak, aby tvořila prodloužení paže, kdy ukazováček směřuje nahoru a raketa byla lehce otevřená. K úderu se vždy stavíme bokem. U forehandu je vpředu levá noha, při backhandu pravá. Každý úder má tři fáze – nápřah, odehrání a došvih. Průběh úderu by se dal přirovnat ke kyvadlu, či vzdáleně k pohybu ruky při házení žabek o vodní hladinu. Odpal míčku by měl probíhat v nejnižší fázi úderu vedle stojné nohy. Raketa by se měla v každé fázi úderu držet otevřeně, to znamená, že dolní hrana rakety míří pod míček. Nápřah je důležitý především pro razanci úderu a správnou koordinaci. Došvih dodává míčku především správný směr a přesnost, proto by neměl končit za tělem, ale bez směru úderu. Každý úder, kraťas, boost i volej by měly mít nápřah, odehrání i došvih. V následujících záběrech si ukážeme správně provedený forehandový i backhandový úder. Lehká raketa láká k použití zápěstí. To by však mělo být zapojováno až u pokročilejších úderů, jinak by úderům chyběla přesnost. Při hraní stropů je velmi důležitá otevřená raketa, která společně s pohybem předloktí a zápěstí pomůže směřovat míček nečekaně vzhůru. Dosažení správného úderu nám usnadní dřívější odhrání míčku ještě před stojnou nohou. Nejzákladnějším cvičením je nahrávání si u stěny na forehand či backhand. Začínáme nejjednodušší verzí v přední části kurtu a postupně si cvičení stěžujeme posunem až ke sklu, kde musíme údery přizpůsobovat malému prostoru pro odpal. Nácvik backhandu a forehandu lze provádět i ve dvou hráčích, kdy jeden hráč druhému nahrává a ten startuje ze středu kurtu a po každém úderu se do něj vrací. Kraťasy lze nacvičovat v jednom i ve dvou hráčích u přední stěny, kdy jeden hráč nahrává a druhý hraje krátký míč. Křižné nahrávání kraťasů je vhodné k rozehřátí se před hrou. Podobným způsobem nacvičujeme i údery o strop. Křižné stropy prokládáme nahrávkou na sebe nebo jednoduchým úderem o strop. Hráči mohou při nácviku křižných stropů také měnit strany, kdy jeden hráč nahrává druhému. Boosty se obvykle nacvičují ve dvou. Hráč vpředu hraje křížem do zadního rohu kurtu, kde druhý hráč nacvičuje boost o boční stěnu zpět dopředu.
Nejoblíbenějším cvičením je střídání stran při odehrávání boostů u zadního skla a liney z přední části kurtu. Při nácviku podání použijeme dva míčky. Podávající hráč se snaží trefovat do spáry, ale zapomínat by se nemělo ani na jinam mířené podání. Výborným cvičením na zpřesnění důležitých úderů podél stěny a zažití si pohybu při výměnách je střídání se při hraní dlouhé liney. Je důležité, aby se hráč, který odehraje míček, neprodleně vracel do středu kurtu. Účinnou zbraní rikošetu je zrychlování hry. Natrénování postřehu a zrychlení vlastní hry je dobrou průpravou trénink volejů, které lze trénovat způsobem sám na sebe či ve dvou hráčích. Celou skupinu cviků tvoří cvičení se zapojením stínování úderů. Na jedné straně kurtu hráč odehrává míček klasickým způsobem a na druhé úder pouze stínuje a soustředí se na správné technické provedení bez míčku. Pokud náhodou nahrávající nestihne včas nachystat míček na náhru, stínuje odehrávající i tento úder, aby zůstal ve správném tempu. Cvičení lze různě kombinovat. Nahrávat můžeme na jednoduchý forehand či backhand, na strop či volej. Další, trochu těžší variantou je kombinace stínování karaťasu a náhry na longline. Pokud se k tréninku sejdou tři hráči, odpadá na jedné straně nutnost stínování a odehrávající hráč může trénovat série na forehandu i na backhandu s míčkem. Vymyslet se dají i další kombinace cvičení ve třech hráčích. Existují i cvičení bez zapojení rakety a míčku, která pomáhají nacvičit důležité prvky ve hře. Pohyb po kurtu a za míčkem lze nacvičit takzvaným aportováním. Trenér míček ze středu rozhazuje do stran a hráč ho rukou co nejrychleji dostává zpět do středu kurtu. Obměnou může být rozmístění míčků do rohů kurtu a jejich následné sbírání. Správný průběh úderu a vracení se do středu lze trénovat stínováním forehandu a backhandu při usedání na židli umístěnou ve středu kurtu. Cvičení můžete opakovat i doma u gauče. Stínováním backhandu a forehandu procvičíme nejen správné technické provedení úderu, ale i efektivní pohyb mezi údery. Nohy posílíte výpady vpřed a cvičení ještě zefektivníte napřahováním rakety. Oblíbené cvičení je stínování úderů do míst na kurtu ukazovaných trenérem. Nejdůležitější je, aby si hráč zautomatizoval rychlý návrat do středu kurtu po každém úderu.
Před každou hrou by se měl hráč rozehřát. Až poté by měl případně následovat dynamický stretching. Protažení je důležité především po hře. Předchází zkracování svalů, pomáhá od únavy a je prevencí zranění. Pro zvyšování výkonnosti a zachování zdraví je vhodné zařadit i posilování a kompenzační cvičení. Hráče a kluby v České republice sdružuje Česká rikošetová asociace, která také pořádá mistrovské turnaje jednotlivců i družstev. Funguje od roku 1997. Asociace provozuje webové stránky o rikošetu www.e-rikošet.cz. Lze zde dohledat veškeré důležité informace, jako jsou pravidla, mapa kurtů, výsledky, reportáže z turnajů a další. Rikošet je mladý a hravý raketový sport, který je přívětivý k začátečníkům. Sportovní nadšenci v něm najdou dokonalé vybití. Rikošet je ale především intenzivní zábava, která vás chytne a již nepustí.